Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný středeční podvečer vám přeji ze Studia Berlín Svobodného rádia. Vítám vás při poslechu zpravodajského pořadu Geopolitan a chci vás informovat o tom, že Studio Berlín jako jediné přináší zprávy detailní, necenzurované zprávy o dění v Brazílii, kde v podstatě mainstream je natolik politicky ovlivněný, že ty zprávy, které teď přinesl, tak jsou naprosto vytržené z kontextu. Chybí tam spousta zásadních informací a my se o Tyto zásadní informace s vámi, s posluchači, samozřejmě budeme nadále dělit. A to pravidelně a to, jak formou zde na rádiu, tak i formou tedy webové, webové stránky Geopolitan.net. Takže ještě jednou všem přeji pěkný dobrý večer a jdeme hned k přehledu dnešních zpráv. Americký New York Times informuje o plánovaných opravách plynovodu. Rusko plánuje opravu poškozeného potrubí plynovodu Nord Stream. Motivy pro sabotáž plynovodu Nord Stream potom měly Polsko a Ukrajina, aspoň to uvádí New York Times. Ukrajina vydělává na kontraktech s Ruskem miliardu dolarů ročně mluvčí německé vlády potvrdil další dodávky tanků na Ukrajinu. Německo pošle na Ukrajinu v prvním čtvrtletí tohoto roku 40 tanků Marder. Demonstrace v Brazílii tak ty nabírají na intenzitě. Demonstranti v neděli vtrhli do budovy Národního kongresu, nejvyššího soudu a prezidentského paláce. Německo znovu podněcuje migranty k příchodu do země. Spolková vláda usnadní nabití občanství cizincům v Německu. A vrátíme se zpátky do Brazílie, protože maskovaní provokatéři z řad přívrženců komunisty Lula da Silva samozřejmě se vmísili mezi pokojné demonstranty a vyvolali tam mezi nimi nepokoje. Až 1700 demonstrantů je stále v Brazílii drženo v policejní tělocvičně. Detaily si řekneme potom až na konec vysílání. Brusel ten zase připravuje regulační tsunami. Německá obchodní asociace varuje před dopady nových regulací z Bruselu. No a máme zde novostaré partnerství, které se nám posunulo na novou úroveň. NATO a Evropská unie chtějí proti Rusku těsněji spolupracovat. Poslední zprávou bude velice zajímavá informace z USA, protože FED zachraňovat klima jako ECB nebude. Šéf Fedu Powell odmítá záchranu klimatu. Americký New York Times informoval o plánovaných opravách plynovodu Rusko, plánuje opravu poškozeného potrubí plynovodu Nord Stream. Mezitím, co se stále vyšetřuje sabotáž plynovodu Nord Stream a pachatel není do dnešního dne znám, tedy alespoň oficiálně, tak Rusko podniklo kroky k zahájení oprav poškozeného plynovodu. Od doby, co se plynovody Nord Stream koncem září 2022 staly cílem sabotáže, se vyšetřovatelé snaží zjistit, kdo za tímto útokem stál. Rusko a Západ se vzájemně z útoku na plynovodní potrubí obvinují. Podle článku v New York Times Rusko nyní začalo plánovat opravu plynového potrubí. Již v roce 2007 podle New York Times studie švédské vlády varovala před nebezpečím spojeným s položením kritické energetické infrastruktury podél Baltského moře. Analytici švédské agentury pro výzkum obrany tehdy popsali scénář, podle kterého by k odpálení, výbušnin z... <coughs> Pardon. K odpálení výbušného zařízení stačil jediný potápěč. Nyní evropští vyšetřovatelé čelí téměř přesně scénáři, který analytici v té době předpovídali. Švédské úřady, které vedou trestní vyšetřování, dospěly k závěru, že za zářijový výbuch byl velmi pravděpodobně odpovědný tzv. tzv. státní činitel, tedy stál zatím, stála zatím nějaká země – Úředníci a experti se domnívají, že výbušniny byly pravděpodobně schozeny z lodi nebo, jak bylo oznámeno ve švédské zprávě, umístěny na mořské dno s pomocí ponorek a potápěčů. Jak se ukázalo, Balcké moře bylo téměř dokonalým místem k provedení sabotáže. Podle New York Times je jeho dno protkané telekomunikačními kabely a potrubím. Celá infrastruktura není ustavičně sledována. Lodě z devíti pobřežních států neustále připlouvají a odplouvají a lodě se mohou snadno schovat tak, že jednoduše vypnou své sledovací transpondéry. Jak říká Niklas Rozbach, Zástupce ředitele výzkumu Švédské agentury pro výzkum obrany, který je autorem studie z roku 2007 pro New York Times, cituji: Klíčovou otázkou není, jaký druh sledování tam byl, ale proč toto potrubí a další potrubí a elektrické kabely a podmořské kabely na mořském dně nebyly monitorovány. V roce 2021 časopis Euraktiv poukázal na skutečnost, že Baltské moře je obrovským hřbitovem nevybuchlé munice a chemických zbraní potopených po světových válkách. Expedice k odstranění těchto překážek jsou běžné, což znamená, že odborné znalosti pro provádění podvodních odstřelů jsou všudy přítomné. Několik zemí Baltského moře, včetně Ruska, má potápěčské týmy specializované na operace na mořském dně, jak uvedli představitelé regionu. Rusko, které má přístav u Baltského moře, má stejně jako ostatní pobřežní státy malé, tiché ponorky, které se mohou nepozorovaně pohybovat, tvrdí bývalí vojenští a spravodajští představitelé právě v regionu. No a Nord Stream AG zahájila v prosinci kalkulace. Já jen vysvětlím, že Nord Stream AG je druhý největší vlastník plynovodu Nord Stream a Nordstream AG je švýcarská firma. New York Times dále uvádí, že je nyní stále obtížnější udržet teorii, že za výbuch je odpovědné Rusko, jak je často opakují západní političtí představitelé. V posledních několika prosincových týdnech začala společnost Nord Stream AG, většinově vlastněná společností ovládanou Kremlem, vypočítávat náklady na opravu potrubí a obnovení toku plynu, jak prozradil americkému listu New York Times anonymní zdroj. Odhad opravy začíná na zhruba 500 milionech dolarů, jak prozradil zdroj pro New York Times. Poradci pro Rusko také studují, jak dlouho poškozené potrubí odolá slané vodě. Vyšetřování vyvolává otázku, proč by Rusko, pokud by vyhodilo do povětří vlastní potrubí, začalo s nákladnými a technicky komplikovanými opravami. O opravách informuje i německý deník Verčavcvoche. Na dotaz deníku Spolkové ministerstvo zahraničí potvrdilo plánování oprav Nord Stream AG. Nord Stream AG, která je zodpovědná za Nord Stream 1, v současné době prověřuje rozsah poškození a možné možnosti opravy. Konec citátu. Kromě oprav potrubí je také otázkou, jaké finanční škody firmě vznikly. Nord Stream AG je podle švýcarského Handelsamtsblatt v insolvenčním řízení a na přelomu roku dostala šestiměsíční odklad. Informace týkající se finančních škod společnosti způsobených výbuchem plynovodu Nord Stream AG neposkytla. Uh, Nord Stream AG... <kly> Je většinově vlastně na ruském, druhý největší vlastník je tedy Švýcarsko. To jen pro doplnění. A u plynovodu Nord Stream ještě zůstaneme s jednou zprávou, protože New York Times napsal i v podstatě zprávu o tom, kdo by měl jaký motiv a jaký profit právě z, této, z tohoto útoku na tento plynovod. Motivy pro sabotáž plynovodu Nord Stream měly Polsko a Ukrajina. To píše New York Times. Dále dodává, že Ukrajina vydělává na kontraktech s Ruskem miliardu dolarů ročně. Podle amerického deníku New York Times se nyní jako o podezřelých zemích ze záříové sabotáže plynovodu Nord Stream z loňského roku hovoří o Polsku a Ukrajině. Polsko již dříve přirovnalo projekt Nord Stream k paktu Hitler-Stalin. Ukrajina na transportu ruské ropy a plynu vydělává ročně miliardu dolarů, což je zhruba k dnešnímu, což je zhruba k dnešnímu dni 22 miliard 541 milionů 600 tisíc korun. Zjevné plány Ruska na opravu ropovodu opět vytvářejí pochybnosti o vině Ruska. Tyto plány jsou dalším motivem, který mluví proti podezření Ruska ze sabotáže. K tomu je ještě nutné přičíst rozhodnutí švédské vlády utajování podrobností o vyšetřování před západními spojenci. To vede ke spekulacím, že vyšetřovatelé mohli případ již dávno vyřešit a ze strategického a politického hlediska skrývají pravdu. Daniel Stenling, nejvyšší představitel švédské kontrarozvědky, k těmto spekulacím pro New York Times dodal, cituji, nemáme žádné konkrétní důkazy, ale doufáme, že je získáme. Nyní se diskutuje o dalších dvou podezřelých zemích, Polsku a Ukrajině. V roce 2021 Ukrajinské energetické regulační orgány zaslali Polsku 13-stránkový dopis, aby zabránili uvedení nového plynovodu Nord Stream 2 do provozu. Cituji: Nord Stream 2 nepříznivě ovlivní národní bezpečnost Ukrajiny. Píše se v dopise. Dopis také varoval před ekonomickými důsledky pro Ukrajinu, protože ruské společnosti nadále platí i přes válečný konflikt za zasílání plynu ukrajinskými plynovody. Ukrajinský vládní dokument, který získal The New York Times, odhaluje, že i po ruské invazi Ukrajina očekávala, že v první polovině roku 2022 bude dostávat zakázky na tranzit plynu od ruských společností, včetně státních, jako jsou Gazprom a Rosneft, aby si mohla účtovat poplatky. Podle jejich smlouvy dostává Ukrajina na transitních poplatcích v průměru 1 miliardu dolarů ročně. No a Polsko přirovnalo projekt Nord Stream v minulosti k paktu Hitler-Stalin. Projekt Nord Stream 2 se od začátku potýkal s problémy. Německo a další evropské země zapojené do projektu Nord Stream tento projekt bránili, zatímco spojené státy na něj uvalily sankce. Velký problém s oběma plynovody má kromě Ukrajiny už roky také Polsko. Krátce po záříjové sabotáži vzbudil jeden polský politik rozruch, když USA za zničení uh, plynovodů poděkoval. Již v roce 2006 podle The New York Times vysoký polský představitel přirovnal plánované projekty Nord Stream k paktu o neútočení mezi Hitlerem a Stalinem před druhou světovou válkou, který Polsko rozděloval. Proti Polsku a Ukrajině jako podezřelých však hovoří dvě klíčové věci. Pokud by takový útok provedl členský stát Evropské unie nebo NATO jako Polsko, mělo by to velké důsledky ve dvou důležitých západních partnerstvích. I přes finanční zisk ze ztráty Nord Streamu hovoří v neprospěch Ukrajiny fakt, že tato země nemá přístav v Baltském moři a jedinou ukrajinskou známou ponorku uneslo Rusko v roce 2014. Podle New York Times našli švédští vyšetřovatelé na místě výbuchu zbytky výbušnin, Zároveň si také všimli, že Baltské moře je komplikovaná vodní plocha. Podvodní fotografie by poskytly málo informací. Jeden by byl dále, kdyby bylo potrubí monitorováno 24 hodin denně. Monitorování tak velkého potrubí by však bylo neuvěřitelně nákladné. Navíc tato myšlenka kontroly nebyla nikdy prioritou evropských tajných služeb. Podle amerických novin je nejlepší podvodní dohled v této oblasti, říkají bezpečnostní experti, který je podél potrubí prováděn pomocí ruských sonarových senzorů. S malým množstvím důkazů z mořského dna lze úspěchu dosáhnout pouze prostřednictvím spravodajských odposlechů a lidských zdrojů. Doposud však americké a evropské spravodajské agentury nezveřejnili žádná data, která by mohla schromáždit. Mluvčí německé vlády potvrdil další dodávky tanků na Ukrajinu. Německo pošle na Ukrajinu v prvním čtvrtletí 40 tanků Marder. Německá vláda hodlá v prvním čtvrtletí tohoto roku poslat Ukrajině kolem 40 bojových vozidel pěchoty typu Marder. Mohl by jim být vybaven jeden prapor. Německo poskytne Ukrajině ale stará vozidla. Německo chce do konce března vybavit Ukrajinu asi 40 obrněnými transportéry typu Marder na obranu proti ruským jednotkám. Spolková vláda však nadále odmítá výzvu na dodávku moderních bitevních tanků Leopard 2. V pátek to v Berlíně dal jasně najevo mluvčí vlády Stefan Heberstreit, jak uvedla agentura Reuters. Obrněný transporter Mard o váze kolem 40 tun pochází z 60. let minulého století, ale dodnes jej používají německé ozbrojené síly. Hebeštrajt zpočátku ponechal otevřenou otázku, zda by dodávka Mardru určeného k vybavení praporu měla pocházet ze zásob Bundeswehru nebo zbrojního průmyslu. Stejně tak nechal Hebeštrajt otevřenou otázku financování. Obojí by však mělo být později po vyjasnění otevřených otázek zveřejněno. No a ukrajinští vojáci podobně tak, jako je tomu v České republice, budou cvičeni i v Německu. Německo chce na Mardery vycvičit ukrajinské vojáky přímo v Německu. Podle vládního mluvčího se výcvik odhaduje na zhruba 8 týdnů. V prvním čtvrtletí má navíc na Ukrajinu zamířit protiletadlový raketový systém Patriot. I zde by mělo školení ukrajinské obsluhy probíhat právě v Německu. No a dodávka vojenské techniky probíhá na žádost USA. Podle spolkové vlády se dodávka bojových vozidel Marder a protiletadlového raketového systému Patriot uskuteční na žádost Spojených států amerických. Vzhledem k tomu, že německé zásoby již byly naplánovány Představuje to pro Bundeswehr takzvaný silový akt. Nyní jde o to sestavit potřebné komponenty pro tento systém. S ohledem na plánované dodávky obrněných transportérů Mard na Ukrajinu německý politik ze strany Zelených Anton Hofreiter zopakoval svůj požadavek, aby východoevropské zemi, tedy Ukrajině, byly poskytnuty výkonnější a novější bitevní tanky Leopard 2. V tuto chvíli nemůže nic slíbit, řekl Streit v Berlíně. Ani tyto požadavky ale nejsou nové. Bez ohledu na to stále platí premisa, že NATO by se nemělo stát válečnou stranou a že by neměl existovat žádný národní. Unilateralismus. A nyní se přesuneme do Brazílie. Demonstranti v neděli vtrhli do budovy Národního kongresu, Nejvyššího soudu a prezidentského paláce. Brazílie od vyhlášení prezidentských voleb zažívá velké, řekněme, obří demonstrace možná největší demonstrace vůbec v historii. Tisíce příznivců bývalého brazilského prezidenta, jak popisují počty mainstreamová média, ve skutečnosti 100 000 demonstrantů uh, Vtrhli do budov Národního kongresu v Brazílii. Miliony Brazilců ne, neúnavně protestují proti průběhu a výsledkům prezidentských voleb a dožadují se, aby byly k přeskoumání poskytnut zdrojový kód softwaru z volebních elektronických zařízení. Důvodem eh, obsazení vládních budov eh, je skutečnost, že miliony Brazilců průběhu voleb a jeho výsledkům nevěří a jsou přesvědčeni, že volby nebyly spravedlivé a vítězství nového prezidenta bylo ukradeno. Bolzonárova politika je podobná konzervativní politice Donalda Trumpa, kdežto nový komunistický prezident Luis Inácio Lula da Silva, stejně jako Joe Biden, má rád progresivitu hraničící se socialistickými tendencemi. Demonstranti v neděli uh, obsadili budovy kongresu nejvyššího soudu a prezidentského paláce. Jejich cílem je, aby armáda převzala dočasně vedení země, dokud nebudou výsledky voleb, a zejména zdrojový kód softwaru elektronických volebních přístrojů proskoumány. Brazilská armáda doposud nikterak nezasáhla. No a brazilský ministr spravedlnosti Flávia Dína k tomuto dění sdělil. Tento absurdní pokus prosadit jejich vůli silou nezvítězí. V době, v neděli tedy, v době, kdy demonstranti obsadili tyto vládní budovy, tak nebyl ani Bolsonaro, ani Lula da Silva v hlavním městě. Bolsonaro byl mimo hlavní město, podle zpráv byl v tu dobu v USA hospitalizován v nemocnici, ale jak se dnes podařilo zjistit, tak tato informace je velice spekulativní. Od nedělního odpoledne se k nepokojům Bolsonaro nevyjádřil. Nový prezident Luis Inácio Lula da Silva se v době incidentu také v hlavním městě nenacházel. Velvyslanectví USA v Brazílii vydalo v neděli varování pro americké občany, kterým doporučilo, aby se vyhýbali oblastem kolem vládních budov. A my se ještě v průběhu dnešního vysílání k aktuálnímu dění dostaneme. Německo znovu podněcuje migranty k příchodu do země. Spolková vláda usnadní nabití občanství cizincům v Německu. Spolková vláda chce výrazně snížit požadavky na cizince, kteří v Německu usilují o získání státního občanství. Odstraňuje některé požadavky, jako minimální dobu pobytu do podání žádosti o občanství, požadavky na osvojení německého jazyka nebo úspěšné složení tzv. občanské zkoušky z oblasti politiky, historie a kultury. Cizinci se nebudou muset vzdávat občanství země jejich původu. V budoucnu by se každý kdo chce nabít německého občanství, již nemusel vzdávat občanství země původu jeho rodiny. Vyplývá to z návrhu nového zákona o státní příslušnosti spolkového ministerstva vnitra, který byl minulý pátek postoupen ostatním rezortům německé spolkové vlády ke schválení. Znalost německého jazyka již nebude pro vybrané skupiny taktéž podmínkou. Projekt dohodnutý v koaliční smlouvě na tzv. moderní zákon o občanství také zmírňuje požadavky na osvojení německého jazyka pro určité skupiny lidí. Právě znalost jazyka země poskytujícího občanství je ale jedním z hlavních předpokladů nabití státního občanství. V Německu se navíc zkrátí minimální doba pobytu do podání žádosti o občanství. Předloha, kterou má německá tisková agentura k dispozici, uvádí, že by se měly zjednodušit jazykové testy a měla by být zrušena povinnost absolvovat občanskou zkoušku pro všechny cizince, kterým je alespoň 67 let. Cílem je ocenit celoživotní úspěchy tzv. generace hostujících pracovníků, která v prvních letech svého pobytu v Německu neměla přístup k jazykovým kurzům ani jiným integračním nabídkám. Jedná se zde například zejména o takzvanou první generaci tureckých pracovníků Gastarbeiter. No a z jazykové zkoušky mají být vyloučeni například i negramotní lidé. Zjednodušení by však neměli využívat pouze starší lidé, kteří přišli do Německa na základě náborové smlouvy, ale všichni příslušníci této věkové skupiny, v tomto případě se nejedná o písemnou zkoušku. To pomáhá podle návrhu například negramotným lidem, kteří patřili mezi bývalé gastarbeitry. Kromě toho, pokud jde o jazykový certifikát, by měl existovat také předpis o nouzi pro mladší lidi, kteří chtějí nabít německého občanství. V odůvodněných případech, například proto, že rodinný příslušník potřebuje péči, by mělo postačovat, aby se dotyčný bez výraznějších problémů dokázal v běžném životě ústně domluvit v Němčině. Nová pravidla pro nabití občanství postavila na stůl stávající vládní koalice. Projekt je součástí komplexní reformy migrační a integrační politiky předloženéme, předložené německými SPD, sociálními demokraty, zelenými a FDP. Vychází z pochopení, že udělení občanství otevírá cestu k plné participaci a spolupráci, z níž by měl těžit jak cizinec, tak i domovská společnost. Návrh obecně počítá s možností nabití občanství po pěti letech zákonného obvyklého pobytu v Německu. Dříve to bylo osm let. Již nyní je ale německá praxe právě navrhovaných pět let, a to zejména v případě Syřanů. V případě mimořádných integračních úspěchů, jako jsou vynikající výsledky ve škole a v práci, dobrovolná práce nebo zvláště dobré jazykové znalosti, by měl postačovat pouze tříletý pobyt. No a děti cizinců narozených v Německu dostanou automaticky dvojí občanství. Zcela se má zrušit takzvaná povinnost pro děti cizinců narozených v Německu, kterou omezovaly již dřívější reformy. To znamená, že jako mladiství si již nemusejí vybírat mezi německým občanstvím a občanstvím svých rodičů. Kromě toho se zkrátí u rodičů dětí cizinců narozených v Německu doba obvyklého pobytu z 8 na 5 let, kdy takové dítě Automaticky dostane německé občanství. Podle vládní koalice to má zvýšit i demografickou křivku v Německu. Vzhledem k, výraznějším, k výraznému zkrácení délky pobytu jednoho rodiče se zvýší počet dětí rodičů cizinců, kteří narozením v Německu získají německé občanství, jak uvádí předloha. A ruší se. Ta, požadavek na tzv. zapadnutí do německých životních podmínek. Požadavek nabití občanství, zavedený v roce 2019, konkrétně zapadnutí do německých životních podmínek, má být ze zákona o státním občanství odstraněn. Nabití občanství však podle předlohy nepřichází v úvahu, pokud, cituji: je cizinec ženatý s více manžely, současně nebo svým chováním dává najevo, že neakceptuje rovnost mužů a žen zakotvenou v základním zákoně. No a samozřejmě, že strana zelených považuje reformy za spožděné. Parlamentní vedoucí strany zelených v Bundestagu, Filis Polatová, označila projekt nové reformy nabití občanství za spožděný. Cituji: Německo je dlouhodobě imigrační zemí. Je proto nejvyšší čas zohlednit tuto skutečnost reformou zákona o nabití občanství. Lidé, kteří se zapojí do naší společnosti a platí daně, mají právo se účastnit, mít slovo a volit. Je to příspěvek k nápravě rostoucího demokratického deficitu, jak uvedla v sobotu Polatová. FDP chce pravidelnou, Imigraci pozdvihnout, imigrací pozdvihnout ekonomiku. Koaliční partner FDP zdůraznil dopady národnostního zákona na ekonomiku. Cituji: Pokud si chceme udržet prosperitu, potřebujeme pravidelnější imigraci na trh práce. To řekl místopředseda poslaneckého klubu Konstantin Kůle. Spolková koalice proto musí rychle zavést imigrační zákon s bodovým systémem podle vzoru tzv. úspěšných imigračních zemí. V této souvislosti je podle ní také třeba usnadnit nabití občanství. Je jasné, že by neměla být sleva na požadavky pro německé občanství. Mnohočetné národnosti by se neměly dědit po mnoho generací. Spíše by měl duální pas omezit na první generace. Duální pas znamená dvojité občanství. To řekl politik FDP. No a FDP se pro tento takzvaný generační škrt vyslovila již během předběžných konzultací. Ale pozor, na tento zákon přichází ostrá kritika. A to z Unie CDU CSU, která plány spolkové vlády kritizuje. Unie CDU CSU se proti těmto plánům bouřila již v době, kdy se objevily první myšlenky spolkové vlády na plánovanou reformu národnostního práva. Předseda regionální skupiny CSU Alexander Dobrindt přímo řekl, Toto laciné darování německého občanství nepodporuje integraci, ale má přesně opačný účel a vyvolá další tahové efekty v nelegální migraci. Parlami, eh, parlamentní vedoucí unijní frakce Thorsten Frey z CDU připustil, že Německo je imigrační zemí a na trhu práce spoléhá na migranty. Zároveň ale zdůraznil, to ale neznamená, že všude budeme rozhazovat německé pasy. Je zajímavé, že kritika přichází od Unie CDU-CSU přesto, že právě za jejího vládnutí v čele s kancléřkou Merklovou od roku 2015 vedla podobnou migrační politiku, kterou v podstatě nyní kritizuje. a nyní se vrátíme zpátky do Brazílie, protože zde máme aktuální novinky. Až 1700 demonstrantů je stále v Brazílii drženo v policejní tělocvičně. Lulova nová vláda údajně podle senátora Markose Dovala předem věděla o chystaných nenásilných obsazení vládních budov a umožnila, aby se tato obsazení uskutečnila. Demonstranti sdíleli obrázky a videa provokatérů podněcujících násilí. Jedná se samozřejmě o provokatéry, kteří jsou příznivcemi komunistického prezidenta Luis Inácio Lula da Silvi. Demonstranti v neděli obsadili budovy Národního kongresu, Nejvyššího soudu a Prezidentského paláce. Nyní je zadržováno na 1700 lidí. No a minister spravedlnosti o obsazení vládních budov věděl dopředu. Minister spravedlnosti byl o plánech obsazení informován den předem. Když to začalo, šel k oknu ministerstva, podíval se ven a nic nedělal. Už jsem začal nacházet důkazy, že prezident Lula také věděl, co se děje, a nic neudělal. Senátor Doval tvítoval tweet, spolu s kopií dopisů, který poslal ministru spravedlnosti Flaviu Dinovi a zeptal se, jaké má Dino o útocích poznatky. Mimochodem Dino je bývalý člen brazilské komunistické strany. Demonstranti sdíleli obrázky zjevných provokatérů, kteří při protestech 8. ledna v hlavním městě Brasílii podněcovali násilí. Prodemokratické protesty jsou křesťanským hnutím, které je po dva měsíce extrémně klidné. Při masových demonstracích, kterých se účastnilo miliony brazilských občanů, nikdy nedošlo k žádným násilným incidentům. Stovky lidí jsou drženy v tělocvičně Národní akademie federální policie. Senátor Doval řekl, že prošetří podmínky, za kterých jsou demonstranti drženi v takzvaném zadržovacím středisku pojmenovaném Lulag. Senátor dále vysvětlil, že podle federální policie nebyly snímky údajně zesnulé starší dámy pravé. Mnoho svědků a videozáznamů potvrdilo, že v tělocvičně Národní policie, kde je zadržováno více než 1200 demonstrantů, došlo k mimořádným lékařským událostem takzvaném Lul Lulově táboře je drženo tedy až tisíc, nebo bylo drženo až 1700 brazilských demonstrantů, protože situace se mění každou chvíli. Na 1700 pokojných brazilských demonstrantů bylo v souvislosti s obsazením vládních budov převezeno do tělocvičny a více než 16 hodin zadržováno bez toalet, a to v době, kdy se Psal tento článek, tedy včera: jídla a vody, včetně dětí a starších lidí. Dva lidé mají být údajně mrtví. Umístili 2000 tisíce lidí do tělocvičny bez toalet, jídla a vody, ignorující presumpci neviny nebo žádný proces. Vězni nemají přístup ke svým právníkům. Výsledkem byla zatím dvě úmrtí. Toto píše poslanec, Douglas Gomez. No a federální policie jakákoliv úmrtí ale popřela. V, v, v uvozovkách lulových koncentračních táborech jsou ilegálně drženi drženy i děti a seniori. Novinář Jose Jose Aparecido takové uvěznění lidí nazval vážným zločinem proti lidskosti a vyzval k urychlenému svolání mezinárodních organizací bránících lidská práva, protože existují zprávy o úmrtích, které mainstreamový tisk tají, stejně jako videa ukazují, že do bouře z vládní čtvrti byly zapojeni cizí lidé. Jenž z demonstranty nemají nic společného. Jedná se o první brazilský koncentrační tábor. Lidé jsou zoufalí. Konec citátu. Při vstupu do vládních budov bylo v neděli 8. ledna 2023 zatčeno mezi 200 až 400 demonstranty. Zhruba 1400 demonstrantů pokojně tábořilo v areálu velitelství armády, kde demonstranti tábořili již 60 dní, jak uvádí žurnal Desidade. Tam se dožadují pomoci od brazilské armády a dožadují se dále aby byl armádě vydán zdrojový kód softwaru elektronických hlasovacích přístrojů tak, jak o něj nejvyšší soud dříve sama armáda požádala a požádala o něj i e, liberální strana e, Jaira Bolzonára. Jedno video zřejmě ukazuje muže s megafonem, jak nasměruje demonstranty k nástupu do autobusů, které je podle jeho slov měly odvést do bezpečí. Video ovšem také ukazuje, jak jsou protestující nervózní, a jeden ženský hlas tam říká, že chceme zase vypadnout. Tyto autobusy však demonstranty neodvezly do žádného bezpečí. Ale do tělocvičny Národní akademie federální policie, kde byli ve stylu bosenského koncentračního tábora zadrženi. Cituji: Tito brazilští hrdinové obdrží boží odměnu za to, že byli pronásledováni ve jménu spravedlnosti. Musíte mít mnohem více soucitu s těmi, kteří zvedají zbraně proti čestným a vlasteneckým lidem, proti vaší vlasti samotné a proti přísaze věrnosti, kterou jste, sl kterou jste složili brazilské vlajce. To řekl pro geopolitan net brazilský pozorovatel Fernando Teles de Sequiera. A poslední vývoj v Brazílii je takový, že. Stále jsou v té tělocvičně policie zadržovány stovky lidí, ale již byly propuštěny domů malé děti a právě staří lidé. Co je hodně kontroverzní, tak skutečnost, že přímo dovnitř do těch budov demonstrativně vešlo zhruba 200, něco mezi 200 až 400 lidmi, přesto byli zatčeni a jak jste slyšeli, tak velmi zvláštním způsobem v podstatě vlákání do zadržení do té tělocvičny lidé v mnohem, mnohem vyšším počtu, kteří ani do těch budov nevstupovali. My samozřejmě, protože máme několik přímých kontaktů v Brazílii, tak celou událost budeme sledovat i nadále, protože Brazílie v podstatě nyní již stojí téměř před občanskou válkou a pokusíme se do vysílání uh, požádat taktéž nějakého uh, právě nějaký tento náš kontakt, takže pokud nám bude vyhověno, určitě uděláme uh, pořád, kde budete možnost i vy uh, mít uh, tu možnost ptát se uh, přímo, uh, přímo účastníka nebo přímo člověka, který to dění uh, uh, nejen sleduje, ale i prožívá. Uh, to je zatím uh, k Brazílii vše, a přejdeme, přejdeme k další zprávě. Brusel připravuje regulační tsunami. Německá obchodní asociace varuje před dopady nových regulací z Bruselu. Předseda Německé obchodní asociace varuje před bruselskou regulační mání. K překonání krize jsou zapotřebí jiná řešení než ta, co připravila Evropská unie. Nové regulace totiž mají potenciál zlikvidovat nejen německý maloobchod. Energetická krize a inflace byly nejen pro německý maloobchod v roce 2022 dvě hlavní výzvy. Poté, co se zdálo, že se obchod pomalu vzpamatovává z koronavirové pandemie, tak ho zasáhla tvrdě další krize. Prezident Německé maloobchodní asociace HDE Alexander von Prehn v rozhovoru z 5. ledna hovoří o uplynulém roce a o výhledu do roku 2023, kde varuje před regulační tsunami z Bruselu, která se blíží nejen k německému maloobchodu. Obchodní združení samozřejmě požaduje další úlevy, v loňském roce se německá spolková vláda rozhodla firmám zmírnit zátěž kvůli energetické krizi, inflaci a rostoucím nákladům. V rozhovoru pro Lebensmittel Zeitung von Pren vysvětluje, že tlak na průmysl je stále obrovský a že musí dojít ke zlepšení, pokud jde o poskytnutí úlev. Cituji: Ve skutečnosti ještě nejsou v platnosti tzv. brzdy cen elektřiny a plynu. V tomto ohledu si musíme počkat a uvidíme, jak se věci ještě vyvinou. Hlášení byla určitě dobrá, co se týče motivace, protože pozitivní zprávy jsou vždy dobré pro náladu. To se projevilo i na barometru spotřeby HDE, který se v říjnu dostal na minimum a v listopadu a prosinci opět vzrostl. Tlak na zvyšování cen je obrovský. Ten bude pokračovat i v roce 2023. Z obchodního hlediska musí být úlevy zlepšeny. Von Pren dále vysvětlil, že se spolkovou vládou probíhají dobré diskuze s cílem dosáhnout dalších zlepšení. Rok 2021 není z důvodu koronavirového lockdownu vhodným srovnávacím obdobím pro spotřebu energie. Spolková vláda si je však této skutečnosti vědoma a vláda uznala problém. No a e, Německá maloobchodní asociace v říjnu varovala před zánikem obchodů v Německu. Von Pren o tomto problému nedávno hovořil. Poznamenal skutečnost, že od roku 2019 v Německu ukončilo činnost 41 000 maloobchodníků. V rozhovoru dále vysvětluje, že podle jeho názoru pandemie znamenala, že mnoho maloobchodníků vyčerpalo své zásoby a nyní musí čelit další krizi. Maloobchod se nachází v intenzivní transformační fázi, ve které je důležité cíleně utrácet peníze, aby byl nákupní zážitek atraktivní a byl přítomen na všech prodejních kanálech. Aby bylo možné pomoci průmyslu dostat se ven z krize, von Prenn považuje za klíčové, aby politici vytvořili více svobody. Cituji, politika, která byla v koronavirové pandemii právem velmi aktivní, aby se z krizí vypořádala, se musí znovu stáhnout a vytvořit prostor pro podnikání, aktivity a inovace – pokud schvalovací postupy trvají příliš dlouho nebo jsou konverze stíženy podmínkami, pak to není užitečné. Městská centra musí nabízet atraktivní rámcové podmínky pro obchod, gastronomii a kulturu. Vedeme o tom jednání na všech úrovních a se všemi zainteresovanými stranami, od spolkového ministerstva stavebnictví až po obce. Téma vnitřních nebo center měst je pro něj nejdůležitějším tématem. Pokud se podíváte na to, v jaké sociální změně se nacházíte, pak je tu skvělá příležitost, aby maloobchod hrál důležitou roli. To zahrnuje zbližování lidí a vytváření výměny, která na jiných místech již neexistuje. Potřebujete ale také větši, větší flexibilitu v pracovní a otvírací době. No ale pozor, von Pren se obává regulační bouře z Bruselu. Indexové nájemné je v současné době pro mnoho stacionárních prodejců problémem kvůli inflaci von Prenn jasně říká, že v Německu nikdo nečekal inflaci ve výši 10 Nyní je klíčové, aby dotyční nájemníci našli s pronajímateli řešení, které bude vyhovovat oběma stranám. Podle aktuálního průzkumu mezi členy je 64 obchodních prostor pronajatých, zhruba polovina z nich, což je 46 s indexovými pronájmy, které jsou navázány na míru inflace. Podle fon Préna se již mnoho společnostem dokázalo dohodnout se svými pronajímateli. Spravedlivým řešením pro obě strany je jistě prodejně orientované nájemné, které se již v některých případech využívá. Tím je zajištěno, že ani v náročných letech není nájemce zcela finančně přetížen. Von Prén vidí jako velký problém regulační plány z Bruselu. Obává se bouře regulačních požadavků ze strany Evropské unie a vyzývá politiky, aby ustoupili. Cituji, hrozí skutečné regulační tsunami z Bruselu od směrnice o účinnosti budov přes nařízení o obalech a směrnici o odpadech až po opravitelnost zařízení nebo Nařízení o taxonomii, to je potřeba vrátit na normální úroveň. Brusel by měl věnovat větší pozornost regionalitě a různému stupni vyspělosti trhů v Evropě. Zde platí totéž. Politika musí udělat krok zpět. Politika není lepším podnikatelem. Dalším velkým tématem je počátkem roku představený zákon o dodavatelském řetězci. Zákon v polovině prosince rozpoutal širokou debatu, zejména v případě skupiny Kaufland, která v tomto ohledu vyvíjela masivní tlak na dodavatele. Von Pren vidí zákon jako zvlášť velkou výzvu pro maloobchodníky. Zároveň dává najevo, že průmysl se svou odpovědností dlouhodobě zabývá. Ukázali by to iniciativy jako Kakaové fórum nebo textilní aliance von Prenn poukazuje na to, že nevždy existuje zdravá rovnováha mezi náklady a přínosy, pokud jde o legislativu. Zejména v letošním roce 2023, kdy zákon začíná, doufá, že úřady budou jednat s rozumem. Bafa a ekonomika jsou také ve zkušební fázi a je důležité to řešit pragmaticky. Německý obchodní svaz také doufá, že plánovaná regulace dodavatelského řetězce Evropské unie nepovede k novému zpřísnění a narušení hospodářské soutěže. Předpisy Evropské unie vytvářejí stejné podmínky pro všechny evropské společnosti, ale von upozorňuje, že tomu tak je pouze v případě, že požadavky jsou členskými státy implementovány jednotně. Je tu ještě jeden bod. Němečtí podnikatelé mají dobrou pozici, pokud jde o náležitou péči a ekologické normy. Když se ale podíváme na to, kolik padělků nebo nebezpečných výrobků, zejména z Ázie, přichází do Německa přes internetový obchod, tak se vám zatočí hlava. K vyřešení tohoto problému nejsou potřeba žádné nové zákony. Tady jde o provedení. Celní orgány musí být povzbuzovány k lepší a účinnější kontrole. Mezery v monitoringu jsou v současnosti cíleně využívány. No a to, co platí v tomto případě pro Německo, platí dvojnásob i pro Českou republiku, protože regulace Evropské unie platí pro všechny státy Evropské unie. A jdeme na poslední zprávu dnešního dne. Partnerství na nové úrovni NATO a Evropská unie chtějí proti Rusku těsněji spolupracovat. Válka na Ukrajině je pro zástupce Evropské unie a NATO brána jako příležitost k užší spolupráci. Evropská unie a NATO by se měly postavit jako jednotka proti Rusku a Číně ale o skutečném postoji vůči Rusku se nakonec stejně rozhodne ve Washingtonu. V úterý bylo slavnostně oznámeno Staronové spojenectví. V Bruselu už tak jako, už tak, jako tak sousedí vedle sebe. NATO a Evropská unie chtějí ještě těsněji spolupracovat, jak uvádějí německá německé mainstreamové noviny, například Spiegel a nebo Frankfurter Allgemeine Zeitung. V úterý 10. ledna to v Bruselu oznámil předseda Rady Evropské unie Charles Michel. Předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen a generální tajemník NATO Jens Stoltenberg. Posílená spolupráce má za cíl více geostrategicky postavit Evropskou unii a NATO proti Číně, podpořit boj proti změně klimatu a posílit společnou obranu proti kybernetickým útokům. Chtějí spolupracovat i ve vesmíru. Cituji uh, z článku Špígl. V rostoucí geostrategické konkurenci s mocnostmi jako Rusko a Čína a v ochraně kritických infrastruktur chtějí obě strany těsněji rozhodovat, jak uvádí čtyřstránkový text. Deklarace také zmiňuje, jak se vypořádat z manipulací s informacemi a vměšováním se. Potřebná je také užší spolupráce ve vesmíru a v boji proti změně klimatu. Globální oteplování je považováno Evropskou unii a natem za riziko pro mír a bezpečnost, protože ohrožuje živobytí milionů lidí. Důsledkem by mohlo být ještě více humanitárních katastrof, útěků a migrace a také narůstající konflikty o zdroje, jako je voda a půda. Tak uvádí německý špígl úzké spojenectví je však motivováno především rusko-ukrajinskou válkou. Evropská unie a NATO chtějí zaujmout silnější postoj proti Rusku a podpořit Ukrajinu. Není to vlastně nic nového. Dohoda má prakticky posílit již probíhající spolupráci. O skutečném vyrovnání proti Rusku se stejně nakonec rozhodne jak jsem říkal, ve Washingtonu. Tak vážení a milí posluchači, to je ze zpráv ode mě dnes vše. Nevešla se nám do dnešního vysílání zpráva týkající se Fedu a Evropské centrální banky. Vůbec nevadí, my si ji v pátek rozebereme společně s Jirkou Froňkem protože šéf Fedu naprosto překvapil. Řekl, že řekl, že federální rezervní systém se zeleným tak, jak se stala Evropská centrální banka, nikdy nestane. A jak jsem říkal, detaily si povíme v pátek. Takže já se s vámi loučím, děkuji vám za poslech, přeji vám příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia a v pátek se s vámi budu těšit opět naslyšenou. Nyní vám pustím jednu písničku, než se přepne do dalšího studia.